Čau, vítám tě u nového videa. Protože situace se nám úplně nelepší, tak jsme se rozhodli, že pro vás připravíme takové menší překvapení, které jsme úplně až tak nechtěli hrotit, ale několik situací se spojilo a řekla nám, že to máme udělat, protože se nám ozval Milda z Foliasetu, kde jsem lepil Skylinea, a řekl, že trošičku zvětšil svůj garáž, no a jestli nechceme něco polepit. Jenže všetkým auta máme ready a jedno jediné, které je dost raditní záležitost, protože si myslím, že jsou tak 4 kousky v republice. V originál stavu, jako to máme my, si myslím, že ho máme jenom my. A nechtěli jsme to nějak hrotit, nechtěli jsme to řešit, ale prostě Milda řekl, že chce něco polepit. Tak jsme řekli, že do toho půjdem a že to auto vytáhnem, že ho ukážem a tím pádem s ním budeme jezdit i na srazy. Nebudem to protahovat, pojďme se na to auto podívat, protože, jak říkám, je to dost raritka, není jich tady moc, ale je to nečekaně další Japonec, který se nám tak nějak ukotvil v garáži, protože jsme na něho narazili úplnou náhodou, nečekaně, protože máme na tohle štěstí. Je to Nissan 240SX, který je přeskládaný na masku PS13, protože PS13 je podle mě hodně raritní záležitost. Tohle je originál mrkačka, můžeme se na to podívat. Jo, můžeš vidět, že všude je úplně originál lak, všechno vybavení v tom autě, všechno je originál, ale někdo to chtěl přeskládat na PS13 a my jsme to nechtěli lakovat, protože je to škoda, protože k tomu máme i kapotu, i mrkací světla a všechno v té originál barvě. Korona! V té originál barvě a bylo nám líto prostě dodrbat to, že ten lak je fakt úplně nádherný, takže možná to někdy zpátky poskládáme na mrkačku, ale teď z toho uděláme PS13 a bude mít šílenou barvu. Takže pojďme dovnitř, podíváme se, jak to u Mildy teďka vypadá a vrhneme se na to auto. Čau! Čau! Tak, loktiček, teď se všichni zdraví loktičkama. Čau! Ahoj! No tak co, kluci? Pojďte nám to tady ukázat, ty vole. Možná si pamatuješ, že Skyline se lepil tady v téhle nudlíčce. Tady byla vlastně zeď, Mildo, že? Tady byla zeď, přesně tak. A Skyline a celá firma byla tady v téhle nudlíčce. A teďka se to zvětšilo o další 2 nudličky a je z toho jedna velká čínská nudle. Japonská. Japonská nudle. Milda se tady z té původní dílny nechal dílnu na lepení, protože přece jenom trošku oddělená. Jasný, lepení. Přesně, kdyby bylo potřeba něco tady trošičku víc prášit, jo, tak aby mu to semka nesedalo. Jo. Aha. Tady v téhleté lajně leštíme. Tady máte docela hlavně pěkné auto. Jedno, no nejenom jedno, pane. Co v tom je? To je tak 1.8 turbo, ne? Přesně tak, HTP. To je 63S-ko. Takže vlastně vrcholná verze, tady tohleto kupátko. Já jsem tohle auto testoval a to je... Jako tohle auto je to nejlepší, co jsem kdy v životě zažil. Tady se vlastně pánovi trošku upravovali. Aha. Takže děláte i jako víc než jenom folie. Nejenom folie. Je to vlastně celý projekt, který jsme dělali. Dělali jsme na tom, dodávali jsme na tom kola, namontovali jsme je tam. Aha. Lukáš leštil, keramikoval, já jsem lepil chromové doplňky do černé, dával jsem autofolie. OK, no a co tu máte dál? Takže tady Luky leštíš, tady máš všechny. A co jsou ty poháry všechny, co tu jsou? Prosím tě, to jsou, je to tak čtvrtina, jo? Promiň, jako jsem sběratel. No jenom abyste chápali, Lukáš je trošičku fanatik do aut, neznám takový víc lidí, já třeba takový nejsem, takže vůbec nechápu, jak si k tomu přišel, ale je to blázen do aut a určitě možná znáte tady Jiříku, když ho zabereš, tuhle krásnou sestavu, tak to je přesně tohoto pána. Těší mě. A co tady máte? Tady máte vystavené nějaké modílky? No to, když jako náhodou nemáme co dělat, což bylo naposledy tak v roce 2012. Takže před chvilkou 3 týdny čekačka, to znamená, že týden makáte, týden stavíte nějaké autíčka. Dva týdny stavíme lega a týden makáme. A. Jo, a mezi tím se ještě tady v Brně je jiná pracovní morálka. Mezi tím se ještě odjede na ten sraz, tyka naštěstí nejsou, tak proto ti můžeme vlastně polepit, co máš to je autíčko. To je důvod, co se stal, proč tady vlastně dneska jsme, protože Milda volal, že mu opadla trošičku práce, protože Milda lepí i pro spoustu autosalonů a značek a volal, že se to trošičku povolilo a jestli nevymyslíme nějakou šílenost, tak jsme tady. To, jakou jsme vybrali folii, asi ještě necháme chvilku,
aby to nebylo hned propálené. To nechme na překvapení. Bude to hodně zajímavé. Bude typovačka? To asi ne, dáme to na rovinu hned ven. Máme ji tady a začneme ji už dneska lepit. A budeme tady do jedné do rána, takže zítra odjíždíme s polepeným autem. Já bych dal non-stop. Non-stop? Jo. Tak jo, a co to ještě máte? Pojď se podívat. Yes. Jste si udělali takové zázemí, jo? Tady to je taková ta čekací místnost pro zákazníky. Jasně. A hlavně teda náš kancel. Já si pohledám, že jsme tam schovaní úplně. Tam jsme byli, asi takhle jsme tam byli. Pojď, ty ten máš i toho modrého brouka svého. Skoro jo. To je husté. No počkej, ale to nejsou asi... tyhle RVBčka, kamaráde. Tak tohle bych přesně chtěl. S tím bych chtěl jezdit po cestách. Tady, no, tady bych si vždycky vypral prádlo a vozil si ho tam a sušil. To právě dávám vždycky na výběr klientům, že my to potom postavíme na dílnu, zalijeme to horkou vodou a ono to jako nabobtná. No počkej, tak já ti tady nechám aj toho Mercedesa všechno a tohle mi prosím tě je dobře nabobtnej. OK. Tady máš i zrychlá zběsile přímo. Aspoň jeden naponec tady, co? Aspoň. Hoši, tady se to bude muset změnit. A tak víš co, ale vlastně, vem to takhle. Tady primárně jsou RVBčka. A to japonské úpravce. Jasně, jasně. Za to tě chválím. Za to tě chválím. Ale ne, husté. Jako ta sbírka je fakt šílená. A hlavně ty autička jsou fakt detailní, že to není jako... koupil jsem si hračkářství autičko. Je tomu tak. No a asi úplně... Otázka každého člověka, co tady přijde, kolik to autíčko stojí. To on nejradši vždycky, já vydám nějaké video s autem a všichni, kolik to stojí. Když tak to teďka chceš, toho využiju trošičku když já. Když to chceš koupit nový, aha, trefíš ten první drop, tak stojí kolem 3000. To je na drop ještě, jo? Prakticky ano. Pokud to nestihneš, aha, tak to autíčko okamžitě má dvojnásobnou hodnotu. Takže mi se říct, jeden ten modílek má hodnotu třeba 6000. Přesně tak. No a když jsme u těch modílků, jo, tak si všimni ještě jedno detail. Tam máš, na zdi máš obrázky, aha, a na stole máš autíčka. Aha. A jsou to úplně ty stejný. A tak já to nechci říkat špatně, ale k vám se ta puntičkářská práce hodí, takže úplně chápu to, že tady máte obrázek, to máte úplně stejné auta, protože vy žijete podle mě detailem. Jo. Tak jo, půjdeme na Vesta Auto dovnitř konečně, ať se na to můžeme podívat. Jasný. Ne, ale fakt, jako tohle prosím auto... Prosím tě, to jsme nedořekli, kámo. To, jak jsme to ladili, tak jsme tam ještě dávali kompletní rému z vejfuky. Tak ho budeme dostartovat? No samozřejmě, musíme to vyhodit dnes. Yes. Takže kluci, zahřáli jsme. OK. Už jsme se to mohli pořádně proslechnout. Tak? Yes. Na to se těším. Jo, jo. Tak Luky, a teď jsme ti tady zaparkovali pořádné auto. No, klíček, chybí nám klíček. No hurá, pane. Tak, okay, tak zavřeme ho do vrata, koukneme se na auto a řekneme si teda, do jaké folie ho budeme lepit. Ty auta prostě jako absolutně nejsou. Ty mrkačky třeba ještě jakž takž, ale tenhle se staví jako PS-ko s těmahle světlama, s tímhle nárazníkem, jsou takřka nereálné sehnat. Teďka podle mě na internetu není vůbec žádné. Když jsem s Mikovi volal tu cenu toho auta, tak prostě říkal, ty jsi blázen, okamžitě proto jedem. Takže jsme to dovezli, koupili jsme to, já vím, že to bude znít divně a že to je fakt už náhoda, že prostě všechny auta koupíme vždycky úplně takhle. Ale koupili jsme ho podle mě skoro za čtvrtinu. No, třetinovou cenu, co normálně stojí na internetu. A jsou to dva důvody. První je ta, že to je přeskladané. A druhá je ta, že tam je trošičku jiný, no takový normální motor a není tam žádná turbína. To se za chvilku ukážem. Pojďme se teďka podívat na to auto. Jediné, co mě trošičku mrzí, že vlastně tady někdo seškrábal to 240SX. Což je škoda, ale možná to seženeme někde na eBay. To by se mohli podle mě sehnat. Jo. My jsme chtěli i tu přední masku, ta tam vlastně není. A Rudy už ji hledal. A použitý kus toho plastu, kde je nápis Silvia, což je úplně nádherné a krásné, tak stojí kolik, Smyku? Kolem 5000. 5000 za nahoru. Použitý kousek plastu, 5000 nahoru, takže uvidíme, jestli ho tam budem dávat, ale budem pídit, snad se nějaký najde, no. Ale co je podstatné, no vlastně podstatné, není to podstatné, ale spousta lidí se tomu nejvíc směje, a to je to, že tohle auto je z Kolumbie.
Já jsem se potom pátral, fakt je z Kolumbie, protože jsem se dopátral k majiteli, který ho dotáhl do Česka. A to auto je původně z Kolumbie od nějakého starého pána. Starého pána nejspíš. Třeba jsou plné blatníky něčeho. FBI, open up! Takže je z Kolumbie. Potom bylo dotaženo na Slovensko. Ze Slovenska do Prahy. Z Prahy potom nad Prahu a teď ho máme my. Má za sebou nějakou trošičku už cestu. Ale to, že je z Kolumbie, znamená, že je to americká verze. A má tuhle skvělou vychytávku. Hlavně si to natoč, Jiříku, protože... Yes! Má to podávač pásu, to znamená, on tam teďka není navinutý, ale to znamená, že ty si otevřeš dveře, on ti vyjede ven, sedneš si, zavřeš, jakmile se otočí klíčkem, pás ti zajede zpátky a připoutá tě sám. Takhle staré auto a má takovou vychytávku. Co mě úplně nejvíc baví na tomhle autě, je to, že je celé originál. To znamená, celý středový panel, rádio, všechno je originál. Jediné, co mě mrzí, je tady Sony rádio na CDčka a to nefunguje. To budu muset nějakým způsobem zprovoznit, chybí tu nějaký čudlík, ale dáme ho dokupy. Jinak vidíš, že ten interiér je úplně stock, sedačky jsou stock, nejsou ani nějak extrémně osezené. Prostě to auto je takřka v originálu. Jediné, co tam je dělané, je podvozek, short shift a spojka. A tenhle nádherný volant Nardi, který tady brutálně sedí. Rudka se díval na internetu a cena tohohle volantu je poměrně dost vysoká. A já jsem strašně rád, že ho tady máme. Luky! Ano! Kde jsi? Schovanej! Co tady budem všecko dělat v interiéru teda? Kompletní očista. Okay. Kompletní čištění, tepování sedaček, tak, aby jsme z toho originálního interiéru dostali maximum. Jasně. Aby byl co nejkrásnější a co nejdůle vydržel, takže samozřejmě impregnace na všechno, včetně té jasně, látky. Jasně. A i ten volant zkusíme vyčistit, no, musíme být hodně opatrní, už je hodně ošahané. No, musíme být hodně opatrní, já nechci o ten volant přijít. To je tak ho podle mě vytáhnout a dát na zeď, ale zase by nebylo tím tady řídit. No a zvenku potom na folii, jestli to bude jak u Skye, tak tam jsme jenom voskovali. Jasně. No a tak nebo můžeme zkoušet keramiku na folii. Hele, já to nechám na tobě. Ha, vymyslíme. Já mám keramiku vlastně na Evu a je to úplně ta nejdokonalejší věc. Je to úplně skvělé, protože prostě přijdeš, to auto opláchneš, odcházíš, nic neřešíš. Takže zvenku vlastně co nebude polepený, jasně? Tak budeme odlešťovat, to jsou právě třeba světla. Mám pocit, že jsme se bavili, že zrcátka budeme odlešťovat. Hele, já to nechám jo, na tobě. Jo, rozumím. Pokud z toho nepostavíš třeba člun, tak je mi to úplně jedno. Ty nechceš být James Bond. Jakože by to plavalo, jo? Že tady bude nějaký čudlík, zapnem ho a budeme z toho, OK. Třeba z toho uděláme ještě nějaký hodně zajímavý projekt. Rozumím. Ale ne, já bych to chtěl fakt zachovat v originále, protože se teď půjdeme bavit na motor a pochopíte, proč tohle auto chcem zachovat co nejvíc stock a co nejvíc originál. Je tady 2/4 atmosféra. Možná si čekal, že tam je 1.8 turbo nebo 2 litr turbo, já přesně nevím, jaký si tam dával, ale podle mě tam dával SR-ko, ne? Nebo CA-čko? Dávali se tam SR-ka, ty 2 litry. Tady je 2/4 atmosféra. Můžeš vidět, že úplně všechno je tu stock. Sání, po všechny krytky, po všechny prostě drátky, všechno je tady originál. Jediné, co tady je měněné, jsou tlumiče. A jinak to zůstalo prostě kompletně v originálním stavu. Což je prostě u tohohle auta podle mě ta nejlepší varianta, co se mohla stát. V tomhle faceu, v téhle úpravě s těma světlama, tady bude ještě jedno auto, ale to je vyloženě drifťák, vyramované a stavěné jako drift speciál. Takže nebude to takhle prostě výstavka. My máme s Moldou prostě vymyšlené to, že tohle auto bude vyloženě na srazy, to znamená, že někam přijede, jenom se vystaví a bude to prostě na čumendu. Samozřejmě ne úplně každý milovník aut tohle auto ocení, ale minimálně všichni, co mají rádi JDM scénu nebo japonskou scénu, tak tohle auto ocení, protože, jak jsem říkal, v Česku jich moc není. Až tohle auto jednou zhnije a zůstane z něho úplně jenom rezavý kousek plíšku, tak ten motor furt pojede. Podle mě je to úplně nesmrtelná varianta. Já jsem se dokonce díval, že někteří to i turbí a normálně s tím sypou, takže podle mě ten motor vydrží možná i víc než Danko 30, i když to je asi docela nereálné, že? Protože Danko 30 vydrží úplně všechno. Laky, chci ti ukázat barvu, která přišla pro tvoje auto. OK. A... já jsem ji vlastně ještě pořádně neviděl, jenom my tak... vybírali jsme barvu tím stylem, že... Vydrž tady. Milda mi posílal vzorník, takový ten maličký, a my jsme z toho rolovali barvu a radili jsme se, jakou na to dáme. Tahle barva není úplně typická, vybrali jsme trošičku divočejší odstín, ale myslím si, že tomu autu bude náramně slušet. Mildo, jaká to je? Wow. Počkej, ty jsi se mnou
Tady. Yes. Tadle nádherná fialová. Je to hodně podobná folie, jako jsem měl na Skylineu, to znamená, že v ní je takový polozrcadlo, nebo jak to říct? Je hodně reflexní, nebo je hodně lesklá a je vlastně s perletí. To znamená, tady už to máme bez té ochranné, já nevím, jestli to pobere ta kamera, ale... Moc ne. Je to spíš do modra víc na kameře. To je dobře, což je dobře. Já si myslím, že tahle barva tomu autu bude hrozně slušet i k těm bílým kolům. Šíleně pronikne a bude na srazech podle mě parádně vidět. Bude to porno. Tak jo, jdeme na to? Jdeme na to. Vlastně trvá to, když ti zákazník donese klíče a potom vlastně odevzdáš polepené auto, protože já sám si nedokážu představit, jak dlouhý ten proces je a zajímalo by mě třeba, jakoby, kolik reálně strávíš hodin na tomhle autě, které není, to je podle mě taky průměr, ne? Že to není jako ani složité, ani jednoduché úplně. Aha, to je takový klasický auto, tohle to si myslím. A je to, vždycky si to objednávám tak, že od pondělí do pátku. V pondělí přijde zákazníka, nějaký mytí, jasný. Příprava té karoserie, když má nějaké nedostatky nebo klejování a tak dále. Co je klejování? Klejování je vlastně stržení nějaké kontaminace na tom laku. Jasný, jsou to takové výstupky, může to být kapoletavé, jasný, chápu. Aha. A tak dále. Aby to bylo naprosto hladký. Takže to se dělá ten první den a potom druhý den. A až do toho posledního dne, teda do toho pátku, tak se lepí a nebo respektive ten pátek se pak jako připravuje už auto, jasný, na předání. Jasný. Zase nějaký vosk, může být keramika do té folie, takže ta příprava. Takže zhruba od pondělí do pátku. Jasně. Takže ve se v podstatě třeba stihneš polepit, když máš jako celopolepy, tak za měsíc 4 auta cca. Dejme tomu. Mhm. Jako okay. To samotné lepení je 3 dny, ale ta příprava předtím je jeden den, jasný. A příprava na odevzdání je druhý den. Jasný. Takže reálně prostě ti to zabere celý pracovní týden jedno auto. Ano. Takže to není, že přijdeš, naflakáš nějak folii a odcházíš. Ne, to nejde takhle. No, takže aspoň máš odpověď na to, jak dlouho trvá polepení folie, protože očivně to není vůbec sranda. Dokonce kluci už dneska jednou celý ten blatník strhli, protože Milda nebyl na 100% spokojený a dělalo se to celé znova. Protože tam byly asi nějaké nedostatky, ne? Jsem pochopil. Přesně tak, protože to je laminátový blatník a mělo to takový nedostatky, které se mi nelíbily. A tak to má být, že jo? Samozřejmě třeba běžný uživatel to úplně nemusí vidět, ale ty se pod to podepisuješ a hlavně... Na první pohled si toho nevšimneš, ale není to úplně dokonalý. No jasný. Takže pro dnešní den máme hotovo. Jak můžeš vidět, tak je to fakt mega náročné, protože jsme se v podstatě dneska se kluci auto umylo. Dekontaminoval se tím detailerem, je to tak? Říkám to klejem, správně, nebo klejem. A polepili se vlastně první tři části. Ty jsi říkal, že tím, že to bylo na lamino, tak to si musel lepit opatrně, protože se tam ulamovaly ty kousky toho lamina. Šlo to hůř, je to takový horší povrch, ten laminátový, což je u většiny aut je prostě plechový díl, takže to je v pohodě, ale tady je to mně takový... Mně se fakt líbí, že, jak jsi říkal ty, ta struktura té folie je taková, že to vypadá fakt dost jako lak. Díky tomu, že to je laminát, tak je to trošku křivý. Je to prostě z té formy, je to křivý. Lamino, ale když no, se prostě podíváte na ten povrch, tak je opravdu hodně realistický laku. Hlavně mě se fakt líbí, jak to všechno obkopírovalo, všechno vylezlo. A to auto jako celek bude podle mě vypadat šíleně. Mildo, ty si říkal, že dva příští týden přijedem a mohli bychom dokončit tu poslední část, že asi? Určitě, příští týden už to bude kompletně hotový to auto. Nechám si klidně nějaký jeden díl, že bychom zase pomohli s jedním dílem. Okay, jsem pro určitě. No a Luky, ty teda si vyčistil od hrubých nečistot. Dneska jsme vysáli. Jasně. Pořádný to znamená prostě všeho, hrubé nečistoty, všechny hrubé nečistoty pryč. Okay. A tepování sedaček. Jo, to znamená taky to opravdu od té nejhorší špíny celý auto pryč. Jasně, jasně. A budeme pokračovat vlastně potom detailním čištěním interiéru. OK, super. Takže příští týden se tady uvidíme.
a dotáhneme to do konce. Já se na to mega těším. Loptíček na to. Čau. Zabýváme se i opravami čelních skel. Tím, že když máte pavoučka na čelním skle, dokážeme to vyřešit tak, aby třeba 90% zmizelo. Teď je potřeba, aby ta pryskyřice vyschla pod UV lampou. Takže teďka se to vypíká UVčkem, bude to trvat nějakých 10-15 minut. Okay. A k čemu je to dobré? Aby se to jako zapeklo, jo? Aby zatuhla ta pryskyřice, aby stuhla. Jasný, jasný. A to potom vlastně jakoby, to se dostane do všech těch míst, těch prasklinek. Přesně tak. To znamená, že by to mělo zatáhnout krásně. Ano. Super. Škaredý sloupek, musí být hezký, říká Lukin. Takže prosím tě, tohleto dáme dokupy, tak ať zmizí tady ty škrábanečky, tohle si ještě dočistíme. A zkusíme tady z tohohle toho krásného plastu, z toho uděláme krásný leskový plast, aby ses mohl chlubit. Já se nechlubím. Kámo, je to hodně poškrábaný, on to musí zjít víc krát. Tady můžeš vidět, jak vypadá nerozleštěné zrcátko a rozleštěné zrcátko. Kolikrát to Luky leštil, tady tohle? Tři kroky. Třikrát, jo? Aha. A tady tohle už je taky na třikrát? Přesně tak. Yes. Tak, jdeme dávat čelní pruh, který je schválený, je s atestem. A propustnost je tam jaká? Propustnost je tam 5% propustnost. Takže ve se podstatě je úplně černá skoro. Ano. Takže Mildo, ty jsi to vyřezal zvenku, ano. Ten obrys, a teďka to dáváš zevnitř. Takže jsme si minule bavili, tak tohle je lepení pod vodou. Ano. Normální folie na auto se nelepí pod vodou a tohle se lepí pod vodou. Přesně tak. No tak jo, tak vymyslíme tam něco, tak řekni ty. Vymyslíme. OK, dáme 20%, vymyslí kód. Tak, asi nejjednodušší bude asi furt bokem. Dáme. Takže když někdo přijde a řekne Mildovi, že chce nechat nalepit čelní sklo. A furt bokem, tak ho bude mít bokem. Takhle bude to sklo. Ne, pokud řekneš prostě, že chceš nalepit čelní sklo, řekneš heslo furt bokem, tak Milda ti dá 20% slevu. Tak. A nedáme to Mildo na celé auto? Jakože na tónování celého auta? No jasně, no prostě zadní okna, všechny tady tyhle věci. 20%, jo. Kolik je to? Kolik to stojí normálně? 3800 sedan, 4100 kombi. Takže to je 600 dolů. 7. Třeba no, tak nějak. To je dobré. Jo, takže pokud někdo přijde k Mildovi a řekne, že chce natonovat auto a řekne, že je heslo footbokem, nebo že je s footbokem, nebo něco, tak má automaticky Mildy 20%. Konečně tady máme den, kdy jsme dorazili za klukama a kluci mají hotové auto. Já jsem na to mega, mega zvědavý. Já jsem viděl jednu fotku, takovou backstageovku. Nebylo to sice celé dolepené, nebylo to na slunku, ale vypadalo to skvěle, takže pojďme se na to podívat. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really. Dobře, konec kluci, jak se máte, dobrý? Výborně. Bejt to lepší, si to postolicujeme. A povedlo se? Povedlo. Jdeme na to? Ale my ti otevřeme rovnou vrata. Jo? Tak pojďme. Yes. I just bought a new way. Yes. Spend a couple thousand just to cruise it. Shawty said she love me, but it's fresh and I've approved it. Yes. Ty světla jak pronikly. O, tohle. Pojď se Rudy podívat. Ty jsi jako udělal prodloužení střechy. Přesně tak, opticky jsme snížili to auto. To je vlastně Photoshop. To je Photoshop, je jo, teďka. A ty jdeš pak vypnout a já to neuvidím. No jasně, tam je tlačítko. Ne, tohle je mega, to je super nápad. No a co vevnitř, jak to vypadá? Vrátí se. Yes. To vypadá všechno jak nové, to je husté. Hlavně ten volant je parádní, to mám radost.
Prosím tě. To je přímo fotka toho, jsi to vyfotila. To je přímo fotka toho. Juste. Máš vlastně certifikát od té keramiky, kterou máš v té folii, co tě napil Milda. Okay. Zalili jsme do toho keramiku. Počkej, kamikaze, to znamená, že teďka jako mám jezdit kamikaze, jo? Přesně tak. A máš pro mě takovou tu čelenku? No, něco takového máš už na čele, ne? Certifikovaná, proto máš tady vlastně ode mě certifikát. Okay. S nějakým unikátním číslem a tak dále. A abys věděl, že to je tvoje, tak tady máš fotku. Prostě. Jo, takže máš takhle jednu věc. Děkuju, teďka to ukážu tady. Prostě. Tady máš vlastně za nás oba ještě vlastně podpis, předávací co se s tím dělalo, něco na ten způsob. Jo, o Vorapovce, jak se o ní máš starat, jasný. O keramice, jak se o ní máš starat, a tak dále, tak dále, tak to máš takhle černý super. Na stříbrným, jo. To si pročtu. Musíte, takže tady je úplně kompletní všechno o tom. Přesně tak, jak se o to máš starat, jak to dlouho vydrží, co to chce, co to nechce. Mm-hmm. Takže všechno tam máš, abys to měl všechno v cajku. Vzhledem k tomu, že teď to auto zase vypadá hezky a já jsem se dostal do fáze té, že to auto vypadá hezky, tak ho zavřu do garáže a nebudu s ním jezdit. Není to škoda? Je, budu s ním jezdit s klukama a určitě budem. 100%. No paráda. Tak jo kluci, já bych vám chtěl poděkovat za to, že jste odvedli opět skvělou práci. To PS vypadá nádherně a doufám, že se brzy vedeme do nějakého dalšího projektu. Určitě mě tady zase rádi uvidíte. Zase něco dovez, jo? Tak jo kluci, děkuju moc. Díky taky. Mějte se krásně, ať se vám daří. Mějte se hezky, zatím čau. Čau. Ahoj.